Ahoj, moje jméno je Karolína a vítám vás u dalšího videa. Pokud se živíte jako podnikatelé nebo freelanceri, kteří nabízejí klientům v zásadě jakoukoliv službu, pravděpodobně musíte svou práci naceňovat, buď to jako hodinovku nebo jako projekt. Pokud máte hodinovku, pravděpodobně jste si nějak nacenili hodinu svého času a klientovi nafakturujete tolik hodin, kolik na jeho projektu reálně odpracujete. Pokud naceňujete projekty, pravděpodobně se nejdřív nad projektem od klienta zamyslíte, vezmete v potaz čas, který vám práce asi zabere, připočítáte k němu možné potenciální revize nebo komplikace, které mohou nastat, vezmete ohled na náročnost, Projektu a tak dále. A pak klientovi navrhnete jednu částku, kterou vám jednorázově zaplatí, bez ohledu na to, kolik hodin odpracujete. Co je lepší varianta a proč? To vám prozradím už za okamžik. Ještě předtím vás ale poprosím, jako ostatně vždycky, o like tohoto videa. Uspokojíme tak tajemné bohy YouTube algoritmů a moje videa tak uvidí více lidí, takže předem díky moc. Začneme hodinovkou, protože ta má za mě méně benefitů, ale to neznamená, že není v některých případech potřebná. Za prvý, jednodušší systém nacenění, pokud nevíte, jak moc bude projekt náročný. To se prostě někdy stane v případě, kdy máte nového klienta v novém oboru nebo třeba jen projekt, který je v něčem zvláštní, rozsáhlý, vyžaduje hodně revizí nebo experimentování a tak dále. V tomto případě by bylo nacenění dle projektu pravděpodobně nevýhodné, protože nemáte kontrolu nad všemi proměnými ani časový odhad, nebo zkrátka ještě netušíte, jak moc bude projekt náročný a tak byste se pravděpodobně podcenili a nabídli klientovi takovou cenu za projekt, která se vám pravděpodobně nevyplatí. Za druhé, hodinovka funguje lépe u dlouhodobějších projektů nebo dlouhodobých klientů. Pokud například klientovi nastavujete marketingovou strategii, web nebo něco podobného a klient v budoucnu potřebuje už jen pár malých úprav nebo nasměrování v rámci nějaké konzultace, dává smysl mu vaši práci nacenit spíš hodinově. To samé platí pro projekty, které trvají několik týdnů nebo měsíců, protože na nich pracujete průběžně, a tak dává větší smysl trekovat si hodiny a na konci měsíce si je nechat zaplatit než se každý měsíc pokoušet odhadnout, jak budoucí měsíc nacenit. Pojďme se ale podívat na systém naceňování projektu, kterým je, jak je vám asi už jasné, o dost sympatičtější. Hned vám ale taky vysvětlím, proč. Za první, nejste trestaní za rychlost. Čím pomaleji pracujete, tím víc hodin si můžete napočítat. Pokud jste tedy rychlejší a efektivnější, měli byste být za to, že jste lepší trestání menším výdělkem, to mi přijde jako pěkný nesmysl. Jasně, můžete si stanovit vyšší hodinovku, ale to zase nebude vypadat dobře před klientem, který vás bude pravděpodobně porovnávat s ostatními dodavateli, kteří mohou mít hodinovku klidně o polovinu nižší. Nedojde mu většinou totiž v tu chvíli, že vy byste měli projekt hotovější také mnohem rychleji, a tak by za vás možná i reálně zaplatil méně peněz. Což mě přivádí k dalšímu bodu, který s tímto úzce souvisí. Za druhé, jasná cena pro klienta. Váš klient může být při nacenění projektu spokojený, protože ví, kolik přesně zaplatí a nemusí se bát a kousat se nechty u představy, že na jeho projektu strávíte desítky nebo stovky hodin a on se pak nedoplatí. Při naceňování za projekt klient jednoduše už od začátku ví, kolik ho budete celkem stát a tak si může odložit peníze stranou a klidně dýchat, protože ví, že už nemusí zaplatit ani o korunu víc. Za třetí, menší stres s trekováním hodin. Pokud máte hodinovku, musíte si svou práci nepochybně nějak časově spočítat nebo svou práci trekovat. A to v nějakém online programu nebo klidně na papír. Tohle je něco, co vás nejenom zpomaluje a odvádí od reálné práce, protože se společně s ní ještě potýkáte s nejrůznějšími tabulkami a nadepisováním toho, co zrovna děláte a tak dále, ale současně si k tomu připočtěte ještě vysvětlovačky u klientů. Pokud klientovi dáte cenu za projekt, uvedete při rozepisování na začátku, čím vším se budete zabývat a klient na vaši nabídku kývne a v nejlepším případě už i předem zaplatí. Nemusíte tak už nic vysvětlovat nebo obhajovat. Oproti tomu u hodinovky sice klient ví, kolik stojí vaše hodina a s vaší hodinovkou předem souhlasil, ale může se mu nezdát to, kolik času jste na jednotlivých úkolech strávili. Vy si pak musíte obhajovat to, proč jste tohle dělali 5 hodin, proč tam to 12 hodin a tohle to zase 10. A celkově jde zkrátka o nepříjemnou situaci, se kterou se někdy potýkal asi každý člověk, který má hodinovku. Za čtvrté, Můžete svou práci naceňovat podle hodnoty pro klienta, ne délky vaší práce. Jinými slovy, pokud klientovi pomůžete vyřešit problém a on kvůli tomu vydělá 100 000 korun, můžete svou práci nacenit výš, než když jinému klientovi pomůžete vyřešit problém a on kvůli tomu vydělá jen 10 000 korun. To je fér vůči vám, protože má vaše práce velký dopad a tedy i vyšší cenu, kterou si zasloužíte, ale také pro klienta, protože pokud mu vyděláte pravděpodobně o něco méně peněz, také si o něco méně peněz vezmete. Za páté, Možnost platby předem. Já sama si nikdy nenechávám svou práci zaplatit až po doručení služby. Vždy požaduju platbu předem. Proč? No, protože znám lidi a hned na začátku podnikání se mi stalo, že jsem se setkala s klienty, kteří si nechají službu doručit a když dojde na placení, najednou se po nich slehne zem. Když jdete do HMK pro tričko nebo do byly pro rohlíky, tak za ně taky musíte zaplatit předem, no ne? To je ale nemožné, pokud si chcete nechat zaplatit za hodiny práce, které ještě neproběhly a které nejsou ještě spočítané a proto je pro mě platba předem za celý projekt jediným možným řešením. Můj poslední a bonusový tip je, že za šesté nejlepší nápady vznikají mimo kancel. Co tím myslím? Pokud pracujete na jakémkoliv projektu, pravděpodobně o něm nepřemýšlíte jen doma u klávesnice, ale zamyslíte se nad ním na procházce, večer v posteli nebo třeba ve sprše. Právě tam vás většinou napadají ty nejlepší nápady, které celý projekt posunou dál. Jak se ale tyto hodiny přemýšlení chcete trekovat? Když jsem kdysi pracovala v klasické reklamní agentuře, jeden můj kolega si do tabulky trekoval skutečně i přemýšlení. Tyhle záznamy většinou přidával právě v mimo pracovní dobu, jako večer a o víkendech. Tehdy se mu za to celý kancel smál a už si nepamatuju, jak na takové zápisy reagovali klienti, ale předpokládám, že mu spíš nadřízený nadpis přemýšlení raději přepisoval na něco jiného, co klienta méně naštve. Trekovat přemýšlení zní totiž fakt legračně a absurdně, i když je to reálně jedna z nejdůležitějších věcí, kterou pro jakýkoliv projekt uděláte. A právě proto je, alespoň pro mě, lepší klientovi nacenit celý projekt, ve kterém je přemýšlení samozřejmě zohledněno, než mu odevzdat tabulku, kde bude zaneseno, kolikrát jsem se nad ním zamyslela na záchodě. Doufám, že vám moje video pomohlo, pokud se momentálně rozhodujete mezi tím, jakým způsobem budete naceňovat svou práci, nebo že vás prostě a jednoduše bavilo i v případě, že se tímto problémem už nezabýváte. Pokud vás zajímá, jak můžete díky sociálním sítím konečně začít prodávat a chcete získat mou strategii, vydejte se na můj web na adrese www.kursprodejnainsta.cz a puste si trénink zdarma, ve kterém se ode mě dozvíte, jak získávat klienty a zákazníky na autopilot právě s pomocí Instagramu. Chcete mě podpořit, získávat moje videa i pod podcasty s předstihem nebo mít možnost inspirovat se virálními trendy pro Reels a mými marketingovými typy, tak se staňte členy na www.herohero.co lomeno jak na reklamu a sítě. Jestli se vám dnešní video líbilo, dejte mu taky like, okomentujte ho třeba s tím, o čem by mělo být video příští a taky nezapomeňte ani na odběr, aby vám neuniklo žádné další video. Tak zatím ahoj!